Vítáme naše sledující u dalšího dílu našeho seriálu rozhovorů se zajímavými osobnostmi Karlovarského kraje. Dnešním hostem je podnikatelka Nikola Alhabouby Floriánová, která podniká v oblasti ekologického květinářství. Nikolo, asi každého hned napadne, co to je ekologické květinářství. Můžeš nám to trošku přiblížit? Tak ekologické květinářství je jiné v tom, že ten koncept toho je, že já pracuji jenom s českými květinami, lokálními květinami a potažmo konkrétně já pracuji jakoby s květinami, které jsem si vypěstovala já sama, a to cestou bez různých chemikálií a tak dále, prostě tou ekologickou cestou. To je ten koncept ekologického květinářství. Mm-hmm. Jak se člověk rozhodne pro podnikání v tomhle neobvyklém, můžeme říct neobvyklém oboru? No já nevím, já bych to zase tak neobvyklý nenazvala, protože vlastně jakoby ta tradice těch květinových farem tady u nás v Česku byla obrovská před první světovou válkou, takže zase tak neobvyklý to není. My tady máme naopak velmi jako silné kořeny, akorát bohužel je zničila ta druhá světová válka, a co neudělala druhá světová válka, to dokonala privatizace a tím ty květinové farmy vymizely, ale jinak ty kořeny tady jsou obrovský, takže pro mě to zase tak neobvyklý není. A jak jsi tady rozhodla, že budeš podnikat v ekologickém květinářství? Já jsem se tak rozhodla, když jsem byla na mateřský, vlastně jsem se změnila ten svůj obor pracovní, profesní úplně o 180 stupňů a vlastně oslovila mě ten obor té floristiky, ale vlastně tím, že pocházím z neziskové organizace, nebo ta moje profese je tam, tak mě zajímal i ten kontext. A ten kontext, který jsem viděla za tím květinovým průmyslem, mě dost šokoval s tím vlastně, co ty květiny, které my tady máme na stolech, sebou nesou. Tak to mi přišlo prostě neskutečně zarážející a šokující, a touhle cestou jsem já jít nechtěla, takže jsem hledala alternativu a tu jsem našla v našich krásných českých květinách. To zní až téměř jako pohádkový příběh. Člověk si teď představí, že Nikola Floriánová se ráno probudí, jde si na louku natrhat květiny a jde s nimi pracovat. Jak tedy vlastně vypadá tvůj běžný den, myslím ten pracovní? No to, co jsi popsala, tak ze začátku dost bylo, že vlastně tam byla ta éterická, tady ta krásná romantická složka, že jsem vlastně, protože ty svoje květiny doplňuji opravdu s květinami tady z luků a hájů, takže to tak ze začátku bylo, že jsem hodně šla do přírody, ty květiny natrhala a doplnila je těmi květinami ze zahrady. Teď vlastně procházíme nějakou transformací, protože budujeme tu velkou květinovou farmu. Takže teď můj pracovní den je úplně jiný, na ty kytky už tam tolik toho času není, teď je to opravdu o té tvrdý jakoby zemědělský práci, kdy klečíte prostě 6 hodin v záhoně, a když neklečíte v záhoně, tak manažersky se snažíte prostě sladit ten chod té farmy. A je to teď úplně takový jiný, no. Jsou přesto, ty jsi teda mluvila o tom, že je květinová farma, ale jsou třeba místa, která máš vytipovaná, kam si třeba chodíš pro nějaké konkrétní květiny a případně jestli je doplňuješ nějakými, třeba že je od někud objednáváš, taky z eko květinářství a tak podobně, nebo jak to vlastně funguje? Tak na začátku to bylo, protože já jsem třeba neměla na nějakou realizaci svatby třeba dost těch květin, takže jsem spolupracovala tady s místními lokálními jako dodavateli, který vlastně mi zůstal jeden. A já už vlastně přicházím do toho, že už jsem zcela soběstačná i v tom objemu té práce, který je jakoby teď hodně, tak já už vlastně mám dostatek těch svých květin. Takže už spíš je to o tom, že si já vystačím s tím, jakoby co mám. Takže už se to teď změnilo. A vlastně do budoucna, pokud ta květinová farma dopadne tak, jak bychom si přáli, tak bychom měli dokázat sytit třeba i jiný floristy a tak. Výborně, to zní úplně skvěle. Běžný člověk asi úplně nemá přehled vlastně o tomto oboru, ale zní to opravdu úžasně. Když podnikáš v tomhle oboru, byla jsi vždycky přesvědčená o tom, že zůstaneš v Karlovarském kraji, nebo jsi někdy měla takové choutky to zkusit někde jinde? Nepřemýšlela jsem vlastně někdy nad tím. Já ty věci beru, že jsem jako tam, kde mám být, a dějou se tak, jak se dějou. Takže ty hezký věci, to znamená jako třeba různý ocenění a tak, se mi dějou právě tady v Karlovarském kraji, takže mě vlastně ani nenapadlo jít někam jinam. A kdyby si měla popsat vlastně svůj vztah k našemu kraji, tak jaký je? Já ten kraj mám ráda, já si vážím neskutečně jako té přírody, která je okolo, protože je to jakoby součást mojí práce, a vlastně přijde mi tím unikátní, jak jsme obklopeni těma lesama, plus máme tady spoustu jako zajímavých míst,
už jsme v UNESCO, takže jako samotný centrum města je překrásný. Takže mě ten Karlovarský kraj přijde jako velmi hezký a vážím se toho, že můžu žít tady. Zní skvěle, tohle člověk velmi rád slyší. Já jsem se ještě chtěla zeptat, napadlo mě to, když jsi mluvila o těch květinách. Je třeba nějaká květina nebo rostlina, která je typická pro náš kraj? Já myslím, že není, že vlastně napříč tou Českou republikou díky tomu podobnému pásmu je to tady jako všude podobné, takže úplně typickou květinu pro Karlovarský kraj bych nedokázala si říct. A jaký je mezi lidmi u nás v kraji zájem vlastně o tvé služby, které nabízíš, a klidně můžeš vlastně přiblížit, jestli děláš jenom vazby nebo svatební květiny nebo tak různě? Ten zájem jakoby postupně roste. Já tím, že vlastně díky tomu konceptu té udržitelnosti a ekologie nemám jakoby kamenný ateliér, takže nemůžete ke mně přijít a koupit si květinu právě kvůli tomu, že byste zbytečně vytvářeli nějaký přebytky, které byste museli vyhazovat a tak dále. Takže funguji jenom na platformě jako webových stránek, Facebooku a Instagramu. A takže se to jakoby ty lidi podle mě dozvídají jako postupně a přece jenom to není takový standardní proces, ale pořád jakoby vnímám jako zvyšující se tu poptávku. A ty moje služby vlastně počínají od té floristiky kompletní, takže když si představíte přesně vazba květin, kompletní svatební dekorace, může to být i třeba výzdoba různých kaváren, s jednou tady v Karlovarském kraji spolupracuju. A pak je to třeba květinové předplatné, kdy vy si předplatíte určitý počet květin a já vám tu květinu doručuji třeba v intervalu každý týden a tak dále. No a vlastně pak je to i, plánujeme na té květinové farmě samozběr, že si přijedete, květiny si natrháte, odvezete, a takže se to budeme snažit to portfolio těch služeb ještě trošku rozšířit. Ale o tom se asi lidé dozví na tvých webových stránkách sociálních sítí. Přesně tak. Já bych se ještě vrátila, ty jsi zmiňovala, že ocenění si získala v našem kraji. Jaká ocenění to byla? No tak bylo to, nejdřív jsem vyhrála v soutěži T-Mobile rozjezdy, který podporuje startupy, a bylo to za Karlovarský kraj. A pak vlastně jsem byla oceněna jako podnikatelka Karlovarského kraje a srdcař Karlovarského kraje. Takže je takovýhle hezký ocenění. To pak chápu, že člověka to zase posiluje pro tu další práci a je to asi i motivací, že jo, do budoucna snažit se nějak jako expandovat a tak dále, snažit se být lepší a lepší. Vnímám to tak správně. Přesně tak. Výborně. Já ještě jednou, Nikolo, moc děkuji, že jsi přijala naše pozvání, a našim divákům přejeme krásný den.